Je velmi dobrý rok, obchodně jsme ho zvládli, dařilo se nám, narostli jsme i v počtu členů, nebo zaměstnanců, pardon, ale možná bychom si mohli říkat, že jsme taková velká rodina, přerostlá. Rodina pana Džubana a jeho přátel. Ne, vězte, že opravdu jsme na rekordních číslech, překonali jsme počet zaměstnanců 800 plus, takže je to krásné číslo a točíme teďka 30. sezónu, jak už říkal pan Džuban, a to chce velkou gratulaci. Tímto vám všem gratuluju, protože je to velký úspěch nejenom pro firmu, ale pro každého jednoho zaměstnance. Protože, jak asi víte, tak většina firm se nedožije ani 10 let. My už děláme 30. sezónu. Věřím, že i tato bude úspěšná, takže i za mě velká gratulace, velké poděkování. Vážíme si vás, je to úcta s vámi spolupracovat. Přeju vám krásný advent, krásné Vánoce a hodně zdraví.